Zdarec všichni, vítám vás už 14. epizody. My jsme minule skončili u toho, že jsme si zkoušeli jakoby jaká je cena těch balíků, když je prodáme. A my to, já to teda budeme v tom pokračovat. Někdo mi psal dokonce do komentářů, že balíky se dají šopnout do bioplinky, no tak jako nevím, nejsem si tím úplně jistý, myslím si, že ne. Ale jsme tady o toho, aby jsme to mohli vyzkoušet, takže já tady ještě dojedu akorát vlastně ten první řádek, který tady je dokola. A pak se vrátíme na farmu a jdeme sbírat, protože vám to za chvíli hned ukážu. Tak tady se nějak otočím šikovněji. Tak asi? Jo, to stačí. To nemusíme sbírat do posledního stébelka, to neřeším až tak. Takže rozbíráme tady ten jeden řádek jenom. Vrátíme se k výjezdu a tam už to ukončím to sbírání, teda to balíkování. Protože... Protože tam to první pole, které je nad vykupem, tak to už mám hotové. Úplně celé, takže to už si akorát dneska se sbíráme, takže jo. Kromě toho musíme doplnit bioplinku samozřejmě. Protože už je zase na suchu, takže tam musíme něco dohodit, aby mohla fungovat. Tak 60. Nějak. Jinak prakticky včera jsem se ještě. Jo, nevím, co to je. Tak co? Jinak včera jsem si hrál s tou mapou, docela mi to chytlo a doufám, že to s tou mapou někam dotáhnem, protože jak mi to v poslední době začalo bavit. Zase se snažím jakoby neomezovat to hraní tady na farmě, tu naší sérii. Takže se snažím, aby to fungovalo dále a kromě toho, když si najdu hodinku, dvě část vždycky, tak si sednu nad tou mapou. Až to bude trošičku nějak vypadat. Případně tak vám asi nějakou fotku jsem tam šopnu na Facebook. Ale nečekejte, že to bude teď hned někdy brzo. No to je fakt ještě čas, jako ono. Já se s tím tak pohrávám jenom. Takže nic extra. No nic, poslední balík. A tady už jde vidět. Sakra, co to mám? Něco v krku, musím se napít toho kafe už konečně. Jo, tady vidíte po levé straně, že to pole už je celé hotové. Jezdil jsem tady ty vole snad hodinu. Je to dost otravné, jakože upřímně. Že musíte zastavovat a vyndávat každý balík zvláště. Je to dost otravné, fakt. A zdlouhavé, takže to si zase dodělám potom mimo, nebo za kamerou. Tady ten zbytek pole a myslím, že stejně tak i sbírání si nechám za kamerou, takže dneska budeme sbírat jenom tamto první pole a vyzkoušíme si tu bioplinku, to mě fakt zajímá. Tohle, tak kdyby fungovala, tak si myslím, že by to bylo super. Vyjde to? No, vyjde. Tak jdem. Co jinak? Hlasí nám tady nějaké sněžení pořád. Myslím si, že to je sněžení, není to dešť. Dešť vypadá jinak podle mě. Takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně žině máme úplně kompletně hotové. Ještě uvidíme, co na to řekne řezačka, až se pustím do kukuřice. Do kukuřice se mimochodem taky musím už co nejdříve pustit. A to bude... spíše o víkendu. Pokud by byl v sobotu livestream, což by měl být, tak se v sobotu pustíme do kukuřice určitě. No, protože potřebuju doplnit jednu tu silažní, tu velkou silažní jamu do těch 10%, nejlépe kdyby tam bylo třeba 15. A bych to mohl ujezdit a přikryt, nechat kvasit, protože už to tam je docela dlouho a mám strach, aby se tomu něco nestalo. Takže to bude na livestream. Co jinak, já jsem tak uvažoval, že bychom... Ne, to GTAčko ne, to se mi moc nechce teď. Pojedeme normálně farmingy, budeme plnit, tady tohle pole budeme dělat. Na livestreamu tady to pole sklidíme, komplet. A to, co je tamto vpravo nahoře,
Tady když se podíváte na mapu, tak je to levé horní, vlevo nahoře pole. Tak to si nechám na do timelapsu. Z toho si uděláme timelapsové video. Jo, jinak máme tady ještě ty brambory a cukrovou řepu. No bohužel na té nemáme kombajny, takže tady se ještě nic nekoná, asi to vypadá. Uvidíme, jestli nám to schnije, nebo jestli to vydrží a pak to případně sklidíme, uvidíme. Teď jako první věc potřebujeme nakoupit. My musíme koupit rozmetadlo a fekal, hlavně. Aby jsme mohli pohnojit vlastně veškeré ty pole, na kterých budeme teď sadit. Jo, a jinak, pokud se nepletu, tak tady to pole před náma, teď po pravé straně, tohle by mělo být už pohnojené. Jo, protože ono je zase podle tmavší je prostě, je tmavší než by mělo být, si myslím, takže tohle už bychom hnojit teoreticky nemuseli a už je nachystané na zasevání, takže tady to pole už můžeme klidně zaset. Každopádně, tady na tohle velké pole, možná, ty vole, vidíte, no tak to jako malo jsme se dosekali teď. No, tohle, jak jsem říkal, by mělo být už pohnojené, to vypadá. A je docela hodně velké to pole. Takže tohle velké, plus tohle, kde teď byla pšenice, tak tady bych dal kukuřici. Protože je to, zaprvé tady bylo něco jiného, ono by se to mělo střídat. Jakože protože kukuřice je nejnáročnější na, už to mám otevřené. Ježišmarja, to je zase den dneska. Ještě, že tu nebyl nějaký most nebo něco. Protože vždycky by se to mělo střídat, jelikož kukuřice nejvíce vyžírá, nebo vyžírá nejvíce živin z půdy. Takže by to mělo být dvakrát. Jednou by tu měla být prostě pšenice, potom řepka. Nebo brambory a potom kukuřice. A potom zase by tu měl být třeba ječmen, protože ten je zase nejméně náročný a pšenice. A potom řepka a potom zase kukuřice. No a my to využijeme a na příští sezonu tady tohle velké pole plus tady to dole bude všechno kukuřice, protože je to blízko farmy a bude se to rychleji sklízet. Takže tak, ty vole, teď už musím dávat trošku větší pozor jako. Vyjezd na tady to pole, to je někde v tom lesiku až a pak, sakra, vůbec to nejede. A pak nikde, takže tady budeme přejíždět možná tu trávu. Tyvo, tak tohle bylo jakože hodně natěsno, takové rychlá zběsile s casem, který jede maximálně 43. Tak jako stane se, no. Budeme dělat, že jsme nic neviděli, že se nic nestalo. Nic, tak tady to zaparkuji. Jinak díval jsem se na internetu, jestli není ke stažení nějaký větší sběrací vůz na kulaté balíky. Myslím si, že mám pocit, že jsem tam viděl Ursus, tady úplně stejný jako je tento. Akorát, že nebyl na 8 balíků, ale na 10. Jo, protože měl dvě napravy, takže tam možná ještě to si do budoucna pořídíme na kulaté balíky a jinak ty vole, to by se sešlo. Já nevím, jestli to bylo na 10 nebo na 12, to tam nebylo napsané, ale každopádně byl, co je, ty vole, to není normální jako. Stojím na brzdě a to ještě tady půlku toho placu přejede, no. Tamko. A přitom já jsem se na to díval a tam o těch brzdách toho moc není, tam to je zase nějak jinak vyřešené, ale budu muset asi se podívat ještě jednou a pořádně, nebo nevím. Jinak ten Ursus, hodil by se, protože fakt očividně byl větší a hlavně kromě toho měl dvě napravy, takže teoreticky nějakých 12 balíků by mohl nabrat na sebe. A to by byla hodně velká úspora, hlavně teď, když jezdíme úplně až dozadu. To mi jako sere docela. Já jsem říkal, že doplníme bioplynku. No nic, odvezeme první várku. Odvezeme první fůru a potom doplníme tu bioplynku, normálně nakladačem. Já jsem musel zase napít kafe, dneska mám zase úplně horké čerstvé. A to musí být bez kafe ani ráno jako. Když na to jak myslím, tak tohle pole je taky jako docela obrovské, to pole ve straně. Tak kde budeme dávat kukuřici.
Ono té kukuřice bude příští sezonu hodně. Chtěl bych mít fakt hodně moc kukuřice. Pro krávy, pro bioplynku a tak dále a tak dále. No vlastně jenom pro tyhle dvě věci. No ale z toho největší vývar. A krávy. My bychom potom, až se trošku rozjedeme a hlavně až bude koupené všechno příslušenství potřebné k práci a už budeme jenom modernizovat, jakoby kupovat větší a větší stroje, nebo vykonnější, tak bych si dovolil dokoupit... Jo, my máme vlastně jenom 50 krav. Mimochodem, jsem se hodně dlouho nedíval na statistiky, co se týče krav. Takže ty vole, 50... Jo, my máme ten hnůj nějaký z toho, z jámy, takže 53 000 litrů. Plus 26 000 litrů močovky, takže jo, ale přibývá to ale pomalu. Myslím si, že potom bych nějak na těch 100 krav bych se chtěl dostat. Což jako uživit 100 krav tady s moderním výstrojí by neměl být absolutně žádný problém. Nevím, jestli budeme dělat tu krmnou směs, možná bych se na to vyprdnul. Protože toho, já nevím, jako... Kolik máme hodin? 11? Jo, takže nám uběhlo nějakých 12 hodin skoro téměř a máme 3,5 tisíce litrů mlíka, takže to je jako takové jako dost k ničemu. Já bych ty krávy využíval jenom k produkci hnojiva, na nic jiného, prostě ty krávy ani prakticky si myslím, že na nic jiného se moc nehodí. Takže budeme mít prostě statek nebo zemědělské družstvo, které bude zasobovat bioplynku a trh zrnem. A to je tak všechno. Mlíkem asi tady toho moc nevytrhnem. Si myslím. No uvidíme, to je ještě daleko. Jako zase ušetřili bychom dost peněz za míchací vozy a takové věci. Takže tomu bychom mohli tohle úplně vynechat možná. Tak dneska už se trefím. No paráda. Dneska už to je v čajku, mám trošku lepší náladu než včera. Protože včera jsem se dozvěděl ty blbosti, které budu muset řešit s autem. Takže jsem byl včera trošičku bez nálady, ale tak dneska už to snad bude lepší. Tak jedem. První pan na holení. Druhý pan na holení, šubotám. Ty vole, ten tu je trošku jakoby... No. Tak tohle bude zajímavé, já ho totiž chci, ten balík. Každý balík je drahý. No, je tady hodně levný, ale víte, jak se to říká. Ty vole, cože? Dobrá. No nic. Tak, další tady... Kolik máme? 3? A uvezeme 8, že? A tak jako 8 je taky dobrý. Ono zase těch kulatých je vždycky méně než hra na těch třeba o polovinu. 4000, já nevím kolik, z kolika litrů, jakoby v uvozovkách litrů slámy se dělá hra na ty balík a z kolika kulaty. Jo, nepamatuju si to, budu se muset kouknout asi na net. Na netu to určitě bude někde na YouTube z nějakého let's playe nebo tak. Jo, dokonce bych to mohl najít i ve svém let's play ze své úplně první série, tady z Soulfeo mapy V1. Tam jsme dělali hranaté balíky, takže teoreticky, kdybych potřeboval, tak... bych mohl kouknout tam. Tak krra, pojď. Poslední tady, ty jsem tak debilně zrovna, ne jo? Tak. A jedem domů zase. Jo, tohle je taková převozní epizoda jako docela. Tady jsem ten jeden vynechal, možná. Jo, jinak, co se týče té mapy, chtěl bych... protože to bude prakticky, chtěl bych jako já, bych chtěl, aby ta mapa byla jedna vesnice. Aby to nebyly třeba tři vesnice, jako tady u Cofiho, ale aby to byla jedna velká vesnička. No a problém první nastává ten, že nemůžu, nějak jsem prošel jakoby internet, všechny stránky, co znám, a nemůžu najít nějaký třeba modpack, nebo
nějaké baráčky ke stažení. Ale mělo by to být takové, jako starší baráčky. Já to nechci vytahovat jakoby z nějaké, no, z této mapy, aby zase nikdo neřekl, že jsem to pokrad někde. A pokud by byl někde volně stažitelné budovy, jakoby baráky civilní, tak bych byl rád za každou radu. Pokud o něčem víte, určitě komentáře jsou vám otevřené a já taky. Takže to by bylo fajn. Tak 43, tyhle. Dneska zase ta moje denní náplň, vždycky vstanu ráno. Jdu si zaběhat, když se mi chce, nebo zacvičit, na chvíli, na půl hodinky vždycky, 20 minut, půl hodinky max. Potom si sednu k farmingu. Ve farmingu si udělám nějakou práci, věnuju tomu třeba hodinu. Když potřebuju nějaký mod, tak chodím po internetu, scháním mody, pak si je vyzkouším. Když nascháním mody, tak si nadženu nějakou práci tady, jakože něco zbalikuju, něco seseču, něco povozím, něco to, blabla, někdy hodinku a půl. Potom natočím epizodu, dám to zrendrovat, mezi tím, než se to zrendruje, si sednu k WoWku, udělám si jeden dungeon a nějaké dva, tři daily questy. Potom se video zrendruje, tak ho hodím nahrávat na YouTube, jdu na oběd, naobědvám se a potom vlastně mám půl hodinky, než jdu do práce, takže to už jenom tak kouknu na net, nebo prostě něco jako blbost jenom a fičím. Potom večer přijdu z práce, sednu si k mapě, chvíli si hraju s mapou, chvíli asi tak tři hodiny, ne dvě. Ono, tyhle, je strašně zdlouhavé to, jakoby, myslím si, že dokonce i ten začátek je vždycky nejtěžší, jakoby vybudovat ten terén. A třeba, aspoň já to tak dělám, já jsem si udělal základní terén, jaký bych chtěl. Podle té vesnice, kde jsem já třeba vyrostl. Tak jsem si ho plus, minus takhle udělal, ne úplně stejně, jako úplně autenticky, ale tak podobně jsem si ho udělal. Pak jsem udělal jakoby hlavní tu silnici. A od té hlavní už se potom bude odvíjet dále. Podle toho budou stát baráky a pole, nějaké budou vymyšlet a takové věci. Prostě trošičku zdlouhavé to je, no. Jako věděl jsem, že to bude trvat strašně dlouho, ale pořád mě takový nutí, jako já kdybych nemusel do práce, tak sedím tam a dělám tu mapu. Což nejde, to je jasné, to je blbost. Do práce se musí chodit. V sobotu jdu asi taky do práce to vypadá. A v sobotu ten livestreamek, takže myslím si, že toho máme víc než dost. No nic, my už jsme zpátky na farmě, už jsem zase vykecal všechno, co jsem chtěl i nechtěl. A já bych možná chtěl vyzkoušet, jak je to s tou bioplynkou, jestli žere balíky nebo nežere. Protože jste mi psali do komentu, že jo. Nevím, co je na tom pravdy, zkusíme tam najet přímo takhle na sprostěka. Nebo na prasáka, jak my říkáme v práci. A uvidíme, já si myslím, že to udělá nějaký bordel, jakože to vyletí do vzduchu nebo něco podobného. Moment. Se kouknou, dračí. Jo, ještě kousek. Ještě kousek. Takový. Jo, přímo. Tak teď bych zkusil to sklopit. Jsem zvědavý, co to udělá, jako tyjo, jako soudní zkousek. Já mám strach, že to něco udělá. No jasně, už se to šprajcuje. Ojejejej, už se to šprajclo. Tak co, zkusíme to, jdem na to. Fakt že jo? Takže ono to žere balíky. No dobře, ale tak jako v bioplince nám to v bioplince ani se nezaplnila. Běž tam. Nejde, aha. No ale v bioplince nám to dalo 160 za jeden balík. A tam v tom vykupu nám to dalo 156, takže je to úplně prakticky jedno. No, takže ten dotyčný, co mi psal, že v bioplince dostanu víc peněz. Jo, měl si pravdu. Ale je to fakt skoro to samé, tyhle už bych ten list mohl zavřít. Tak ty tu počkej na chvíli a my jdeme doplnit tu bioplinku konečně, aby mohla fungovat zase.
Tak ještě bych možná zkusil... Ještě bych zkusil tam ten jeden balík nějak našprtat. Protože za napíchnout ho nejde tady na ty... Na tu... Co to je sakra? Nevím. Lžíce, radlíce. Tak. Ty jak já tam dostanu. Strašně rychle. Ty vole, pro ten joystick jsem si nezašel, ale já chci ten joystick. Já si ho asi objednám teď hned. Zítra ho budu mít. Co? Co na to říkáte? Já jsem se totiž díval a ty joysticky jsou strašně levné. Já jsem si myslel, že to bude stát jako více než 1000 korun. Ale za 700 i podle recenzi jakože fakt jako docela šupa. Mám pocit, že ho tam nedostanu, jako... No, mám pocit, že se na to vykašlu, protože tady... ztracíme drahocené minuty. Jedeme pro silaž. To bude lepší. Takže tady... Moment, já se můžu hned kouknout do peněženky. Já se kouknu do peněženky. Tady je jenom o to, kolik mám peněz u sebe jako v praxi. Já vím, kolik přesně mám na účtě peněz. Jakože tam je peněz dost na všechno, co potřebuju. A plus... To, co mám teď u sebe, je jakoby plus navíc. Takže pokud mám u sebe více než... Uděláme to tak, když mám u sebe více než... 1500, tak bych mohl objednat ten joystick a zítra si ho koupit. Jo, to bychom mohli. Ne, proč si dělám zvenku? Jinak si myslím, že by bylo docela fajn jako ten joystick, možná se dá i naprogramovat tak, že nejenom nakladač, ale i dalo by se tam nějaké příslušenství tím ovládat, si myslím, ne? Jakože zvedání nahoru, dolů a prostě rozkládání a takové věci, možná. Jako místo na stole by bylo, že bych si ho tu nějak šoupnul někde. No, já myslím, že bych to mohl vyzkoušet. Ono se to hodí do budoucna jako na všechno. Pokud někdy v budoucnu budeme kacet ty stromy, tak, nebo ty lesy, tak tam bychom ho určitě využili na harvestor, na dřevo, takže... Ono, jakoby... Jo, asi to tak uděláme. To je rozhodování. Ty vole, dívám se, že půlka jámy už bude pryč za chvíli, to se mi moc nelíbí. Kolik máme 27 tisíc a my potřebujeme, takže jo, já to doplním tu bioplinku a pak se podíváme do obchodu a spočítáme si, kolik peněz ještě dohromady budeme potřebovat. Jo, to je dobrý nápad. Šup tam, ty vole, tam se vleze už jenom jedna, že jo. Jenom jedna se tam vleze. A já si musím, jo. Nějaké rozmetadlo. Rozmetadlo si koupíme originální a fekál si stáhnu nějaký modovaný, protože tady ty fekály jakože mi nic moc neříkají upřímně. Takže tam si stáhneme nějaký hezčí, nějaký pěknější a takový, který vypadá dobře. Tady ty, co jsou tady originál ve hře, tak ty nevypadají dobře, to se mi vůbec nelíbí. No ale jako plus minus ta cena tam by měla být stejná, že jo? Takže podívám se na ceny. A. Jo, to tam ještě spadne za chvíli. Tak, a my potřebujeme kultivátor. Mně se líbí tento. 250 koní, kolik má ten náš traktor vůbec? Moment. Kolik má ten náš traktor? Oh, 200 koní. A ten má 269. No! Teoreticky bychom mohli... někdy v budoucnu prodat tu malou pumu a koupit velkou, která má 269 koní a tím pádem by nám utáhla nějaké...
Jo, to jsou modované věci. Takže tam by nám tím pádem utahla. Na tohle je třeba 200. A tohle má záběr 6 metrů a tohle má 8. No každopádně bych to viděl na ten 220 koňový, protože tady 250 koní už jako je dost. 10 a tohle má 12. Jo, no to je po dvou přímo takhle. Jo, 3. Tohle má 4,5, takže úplně k ničemu. A tohle... No asi tento si budeme muset koupit. Ten je pro tu naši malou pumu asi tak akorát, protože tady Weatherstar už by asi neutáhl. Si myslím. No uvidíme. Potom, takže ten stojí buď 47 nebo 29. Potom potřebujeme určitě seci strojňáky a hlavně na kukuřici, protože tu budeme sadit jako první. Takže kukuřice je tady. Moment. Ne. Tohle je na, jo, tohle není na kukuřici, tohle je na kukuřici. Ne, to je na brambory. Šest metrů? Moment. No, to je tři bod. Aha, tady je nějaká prasárna. Potřebujeme 180 koní, ale stojí to... Ty vole, 100 tisíc. Jako... No nic, musíme se trošku starat o tu bioplynku a přijde něco za mlíko. Už jsem chtěl říct, že za chvíli přijdou daně, ale to daně chodí jenom v reálu a ne tady ve hře. Zapomněl jsem. Určitě budeme potřebovat teď to rozmetadlo. Což je... tyhle za starta. Jo, jinak, tohle jsem koupil v té první sérii tady toho Ursuse, protože vypadá dobře, jako by upřímně. No a my si teď koupíme, anebo na ty rozmetadla se asi taky kouknu na netu, protože tady ty tři napravové, já nevím proč, nevím jak to máte vy, ale mě třeba jako jsou strašně nepřirozené ty tři napravové vleky. To je strašně úplně jako zbytečné to jedno kolo furt tam navíc. Vypadá to blbě. Takže já se kouknu na tu, jinak rozmetadlo se dívám 70 tisíc, takže více než 70 a tohle už je to největší, co tady hra nabízí, takže úplně největší rozmetadlo bude stát 70 tisíc. A to i na netu. Takže 70. Hej, tady bych chtěl ten velký, protože ten na ten je potřeba 180 koní, takže nám ho puma utáhne úplně v klidu. Takže 100, 170 plus disky, jo, disky 30, anebo 47, to ještě nevím, 6, 8, já mám totiž strach, že nám to ta puma neutáhne, že se s tím bude trápit a budeme jezdit pomalu. No každopádně takových 250 tisíc určitě budeme potřebovat k tomu, aby jsme mohli se připravovat na příští žině. Jo, kromě toho ta kukuřice to budeme dělat v livestreamu, takže tento víkend bych mohl dodělat kukuřici, tam ty dvě poslední pole, ne vlastně ono jich je víc, ono jich je ještě 4, ty vole, toho je hodně, to je šilené. To ještě, cože, ještě tady máme kukuřici, ty vole, tady toho jedno obrovské pole máme kukuřice. Takže my se, jo, v livestreamu se vydáme tady na to velké pole. Protože tady je taková zásoba kukuřice, že z toho se zblázníme. Jako na příští sezonu nám určitě budou stačit tady ty dvě pole. Úplně nad hlavu, ty, já nevím, proč tu toho je tolik, ty vole. Tady ty dvě pole, kdo ví, jestli se o ně vůbec někdy postaráme, protože to bude, to zabíjárna času, jakože je to fakt hodně. Tohle půjde do timelapsu, to už jsem říkal, a tohle budeme dělat v livestreamu. Jo, takhle to bude. Což znamená, že jakoby zásob pro bioplinku bude, nebo je fakt hodně a bude i hodně peněz. Ale bohužel je to postupně, nejde to najednou, musíme vždycky počkat, až to ta bioplinka sežere. A potom tam zase můžeme doplnit, kolik je potřeba. Tak. No, já už se vydám zase sbírat balíky. Já už to tady nebudu dál
prodlužovat, zdržovat. Já fíčím zase pro další balíky, všechny je prodám, všechny, jo, balíky děláme jenom kvůli toho, aby jsme je mohli prodat. Jinak se dívám dalších, bylo tam 10, takže nějakých 35 tisíc opět nám Bioplinka zaplatila. A to je fajn. V příštím díle bude dalších 35 tisíc, což znamená, že si koupíme určitě rozmetadlo, jo, rozmetadlo. No a to bude pro dnešek všechno. Takže děkuji, že jste se dívali, doufám, že toho stihnu co nejvíce do zítřka. Minimálně dozbírat, dobalíkovat a rozbírat všechny ty balíky, co tam jsou. Což nevím, protože je to hodně ježdění nahoru a dolů. A hnojení je ještě daleko. Možná bychom se mohli pustit ještě tam máme uprostřed mapy to jedno malé pole kukuřice, to bychom mohli udělat. A no a potom zase pomaličku mohli chystat, přesouvat na to obrovské pole, které budeme dělat pak v livestreamu, takže v rámci let's playe tam můžeme zajet a rozjet to tam a pokračovat v liveu, jo, to bychom mohli, takže asi takhle to uděláme. Super, takže plány do budoucna už víte, doufám, že se vám epizoda líbila a pokud jo, tak se uvidíme zítra nebo někdy jindy, až si na to video kliknete, takže jo, zdar. A díky za všechno.